krásné ráno nebo krásný den, záleží, kdy se koukáte tady na to video. Vítám vás u nového videa, u nového opět vlogu. Myslím si, že tady toho opět uvidíte hodně. Určitě bude nějaká modní přehlídka, protože mi přišli nějaký trýča. A zase tu mám nějakou jako kosmetiku a tak dále, takže tak, no. Tak nebudu to tady prodlužovat okecáváním, nechci, aby to bylo příliš takový jako zdlouhavý, příliš věci jako extrémně okecávat, takže se budu snažit, aby to bylo takový trošičku jako svižný. První, co vám ukážu, je, jak jsem vám ukazoval z toho design marketu, jak jsme si byli kupovat to lněné povlečení. Tak teda, konečně ho máme povlečený, už teda nějaký ten den a je teď takový jako zmuchlaný, no tak ten len se prostě muchlá, to je tak prostě daný. A čím víc ho připerete, tak tím je měkčí. Ale musím říct, že už teď se teda pod ním spí jako fakt krásně a můžete vidět, že to povlečení je naprosto nádherný, moc se mi prostě líbí ta grafika takhle. A není to samozřejmě úplně nic jako levného, ale fakt je jako nádherný. No. A takhle vlastně z té druhé strany má takovouhle modrou barvu, že takhle můžete si klidně to obrátit, když nechcete mít tu grafiku na vrchu a nechat si jenom takhle třeba čistě modrý. To samé ty polštáře, ty jsou taky vlastně z druhé strany a modrý. No, takže to by bylo takhle povlečení a teď se vrhneme na balkónek, nebo to můžu rovnou vlastně. No, takže update k balkónkům, vidíte, že krásně nám muškáty povyrostly, i olivovník a nádherně úplně vykvetl ten muškát, ten je úplně bohatý. No a ještě se přesuneme, ještě vám ukážu druhý balkónek. Tak, druhý balkonek vám taky ukážu samozřejmě, takže odkryju záclonu, otevřu, dneska to vypadá, že tam je trošičku klid venku naproti, no i když nic moc. A tady teda ten oleandr, který krásně už kvete, můžete vidět, tady se dělají další poupátka. A připadá mi, že tady jsou nový lístky, takže se mu tady daří pěkně. No, tady vlastně takhle ty muškáty, ty už taky zase budou kvíc, už narážejí květy. Tady grandiflorum krásně taky kvete. A tamhle vlastně ten plamínek, a tak ten už má taky spoustu poupat, jo, tady vidíte. Takže ten bude taky nádherně kvíc a na to se teda moc těším, protože to bude vypadat velmi, velmi krásně. Kávička tam musí být. Jarda si akorát tady dělal asi takovou jako snídaničku a to tady to krásně zelené, ani se nedá říct jako smutý, protože v tom je vlastně tady ten protein od All Nutrition, tady ten z příchutí sušenek a dal do toho ještě lžičku tady toho půl, nebo půl lžičky, no. Tady toho superfoodu od Kiki Health a ten superfood je takhle normálně v prášku a je skvělý v tom, že obsahuje tedy probiotika, různé enzymy tam najdete, já nevím, chlorelu, spirulínu, je tam i nějaká pozemní naše vlastně zelenina, takže tohle je skvělý produkt, protože Kiki Health vlastně tohle je jejich hlavní takovej přípravek, kde vlastně jedna ta dávka toho superfoodu by vám měla nahradit takovou tu denní dávku nebo denní potřebu vlastně lidského těla jakoby na ty probiotika, enzymy a tak dále, že nepotřebujete prostě XY různých doplňků stravy, ale stačí vlastně de facto tady to. Takže to je takový jejich hlavní produkt, jinak všechno samozřejmě je v biokvalitě, co se týká téhleté značky a spoustu vlastně těch suplementů mají i v raw kvalitě, protože to vlastně suší a nepoužívají žádný výplňový prostě složky, nic takového, máte tam čistě jenom prostě ty suroviny. Tak když tak na to můžete mrknout, je to takový fakt super produkt a najdete to samozřejmě na Wonderful tady to.
No, takže tak. Tak, jak jsem vám slíbil v úvodu tu modní přehlídku, tak jako nečekejte zase úplně nic extra jako modní přehlídka. Akorát mě tady přišly tři věci z Jumu, který jsem si objednal. Byl jsem na to moc zvědavý. Jedna značka, to mám jednu věc, tak ta je španělská, nebo ze Španělska, a ta druhá je z Turecka, je to modní značka. Já začnu tou první značkou a to mám tady tričko, takovýhle hezký barevný. A je to značka Six Wolves. Takhle to vypadá, tady takhle vám ukážu tu značku. Mají tam spoustu věcí tady od té značky. A fakt jako se mi líbí, no a já jsem si objednal takovýhle tričko, který je celý takhle s celopotiskem a takový, mně se fakt jako moc líbí. Velmi teda příjemný materiál a i kvalitně provedený. A já jsem si vzal velikost teda L, protože to je prostě evropský výrobce, tak jsem věděl, že to bude jakoby v pohodě. A ještě se podívám, jo, je to 100% cotton, je to 100% bavlna, je to teda designováno ve Španělsku, takže to vám potom ukážu na sobě. Vypadá fakt moc pěkně, moc kvalitně a vycházelo na nějakých kolem 400, myslím si, že. Tam často na to jsou různý slevy, takže na to klidně můžete mrknout. To by bylo první tričko. A druhou značkou, tak to je značka Trendy All Men. A je to vlastně turecká značka různého módního oblečení. Mají tam toho taky nespočet. Moc pěkný kousky, musím říct, že tam mají. No a já mám od nich taky zase opět tričko. Takovýhle, v takovéhle zelené, jakoby khaki barvě. Velmi hezký materiál, takovej tenkej, vzdušnej a je to s takovouhle grafikou, to tričko, jenom s takovýhlema jakoby čárama a vypadá moc dobře. Takovej dlouhý střih, je to taky teda velikost L a takhle vám ještě ukážu tu značku, jak vypadá, možná ještě takhle ten matroš blíž, abyste viděli. Takový jako fakt vzdušnej, takový jako splývavý tričko, moc pěkný teda, to se mi taky líbí. No a potom tady mám další produkt, třetí produkt, ten teda, tentokrát to není tričko, je to taky teda od té značky Trendy All Men a to je mikča, ale ta se mi hrozně líbila tou svojí barvou, je to takováhle fialová mikina. Taková lila tady světlejší s těma úpletama tmavýma a klasická prostě takhle mikča, jo, má takhle úplet na rukávu, tak vám to ukážu blíž a takhle dole ještě, no a úplně jednoduchá, kde vlastně jenom tady takhle uprostřed je nápis The Best a fakt taky jako moc pěkná, moc kvalitně udělaná, je takhle vevnitř trošičku jako taková plyšová, jakože zateplená, ale když třeba bude nějaký chladnější letní večer, tak se může vzít na sebe třeba úplně samostatně a myslím si, že to stačí, že v ní nebude jako úplně nějaký extra vedro, ale jinak ji určitě vynosím třeba i klidně na podzim nebo někdy na konci léta a fakt jako krásná, s tím mám teda taky obrovskou radost, takže vám ještě ty kousky ukážu teda na sobě. Takže takhle vypadá to první tričko. A myslím si, že vypadá fakt moc pěkně. Mně se to hrozně líbí, ten vzor a toho potisku, že to je takový jako, je to jako trošku přehnaný, ale líbí se mi to. Já jsem si vzal aspoň takhle kraťasy, ať to nemám úplně na těch, co mám na doma, těch tepákových. No, takže fakt jako pěkný, pěkný tričko. Moc se mi to teda páčí, takže jdeme na druhý. Takhle vypadá to druhý, teda s tou grafikou. To je takový prostě opravdu jako lehoučký to tričko. Ještě vám to zkusím ukázat takhle. Vidíte, že i takhle jakoby prosvítá. A prostě je takovýhle jako splývavý, no. Tak, budeme si trošičku zhubnout. Aby mi tady nešly vidět ty fagíčky a takhle ten převýstíštíček. No,
ale taky jako moc hezký, no. Takový fakt lehoučký, vůbec jako nejde cítit na té kůži a když bude fakt jako vedro, tak si myslím, že to bude moc příjemný, že se v tom prostě nebudete úplně pařit. No a posledním kouskem je teda ta mikina, která teda je úplně boží, ta se mi fakt jako líbí, ta je krásná, má hezky ten tu barvu, prostě se mi líbí ta lila, taková světle fialová s těma tmavýma. Mě právě zaujala hlavně tou barevnou kombinací a je moc teda příjemná, měkoučka a není fakt jako moc úplně extrémně jako silná, což je super. A velmi pohodlná i jakoby na těle, když tam nemáte pod tím žádný třeba tričko. Takže ta je fajn, s tím mám asi největší radost. Jsem si uvědomil, že jsem vám ještě neukázal ani kočičky dneska, takže Enzík tady, zase opět jako Paša, takhle v domečku a Britney. Kde pak je Britney? Britney je tady. Takhle jsi tady, jo? No. Takže tak. No. Je velmi unavená samozřejmě. No. Já jsem se teď přesunul do koupelny, abych vám ukázal jeden velmi zajímavý přístroj, který jsem si taky objednával z Jumu. Už ho mám doma nějakou tu dobu, akorát mi prostě trvalo, než jsem vám ho samozřejmě ukázal. Ale vy, co mě sledujete na Instagramu, tak se tam určitě už viděli Reels. A prosím vás, tohleto je elektronická taková pomůcka na oční okolí, na oční kontury a konkrétně na zapracování různých očních přípravků. Já vám ukážu ještě, jak to takhle vypadá. Má to takhle vlastně takovouhle nerezovou hlavici, no, zaostři, tak. A tady je takový malinký displejček a vy to vlastně zapnete úplně jednoduše. Tak, a tady se vám na tom displeji ukáže stupně Celsia, světlo a navíc ono to ještě vibruje, vlastně má to sonickou vibraci a právě pro lepší i zapracování těch očních přípravků a tady vlastně tou teplotou to takhle můžete štelovat až do 45 stupňů. Já to většinou mívám třeba na 42, to mi bohatě stačí. A tady si vlastně přepínáte jenom to světlo. Má to červený, modrý a žlutý. Je to vlastně taková ještě ta světelná terapie, nebo to můžete úplně takhle jako vypnout. No, takže je to velmi zajímavý a mně se to jako moc líbí a hlavně já jsem nevěřil, jako, že ta teplota má jako takový ten vliv na to oční okolí, nebo takhle. Víme, že určitě studený obklady, že jsou na opuchy, ale tady to je tak mega příjemný. Já vám to ještě ukážu, jak to vypadá vlastně v akci. Tak, já jsem si dal takhle názorně oční krém kolem očí. Zapnu, jo, nastavím si tam těch 42 stupňů a prostě by to jenom takhle krásně přiložíte, jak to je krásně takhle vytvarovaný, je to pasuje krásně až úplně do koutku, aby si vlastně takhle krásně to oční okolí zapracováváte a jak to nechladí, ale jak to právě takový teploučký, tak je to moc teda příjemný a ještě si samozřejmě můžete přepínat na ty různý takhle světla, který vlastně taky dopomáhají různě třeba vstřebání nebo i jako na vrásky je vlastně ta světelná terapie. Takže je to různý. Tak, ještě takhle žlutý, to nejde moc vidět. No, já mám nejradši teda to červený, se musím přiznat, no. Takže mega příjemný a vidíte si, vidíte, že oční krém už mám krásně zapracovaný, nebo ještě trošičku bych mohl takhle ještě prstem, ale každopádně je to fajn, jako taková pomůcka, možná si řeknete, že to je jako blbost, ale mně se tady ty pomůcky jako líběj a myslím si, že nějaký ten účinek tam určitě viditelný je. Samozřejmě při delším používání. A je to fajn, je to taková jako ještě nadstandardní vlastně péče o pleť a pomocí takových různých vychytávek.
Jinak, když jsme tady ještě o té péči o pleť, já se tady určitě nechci zdržovat nějak extrémně dlouho, ale určitě, co vám chci ukázat a fakt jako doporučit, tak jak už jsem vám ukazoval, tady tu čistící vodu od Osté, kterou najdete ve dvou variantách, buď natural, anebo s kokosovou vůní. Já mám tady tu natural, tu mám nejradši. Podívejte se, už mám půlku spotřebovanou. Prostě jenom dáte na tamponek, ráno ji většinou používám, přetřu s tím pleť, potom opláchnu a ta pleť úplně super. Cítíte, že je opravdu vyčištěná, ale vůbec není jako vysušená a je taková jako hladká. No fakt mě tenhle ten produkt přísahám, že mě prostě úplně natchnul a velmi teda překvapil, takže se určitě na to podívejte. Myslím si, že z tohohle toho budete fakt jako nadšený, že to je skvělý jako přípravek. No, takže to jenom tak, jako že jsem vám chtěl říct, jinak samozřejmě všechno se takhle jako používá. My jsme teď akorát dorazili z města, byli jsme v centru v Bile, i když máme poblíž tady taky Bilu, ale ta je taková jakoby menší, my jsme potřebovali do větší kvůli zmrzlině, protože my prostě pořád jsme ulítlí, ale jsme ulítlí na jeden druh zmrzliny, který nikde jako moc nemají, jenom tak jako výjimečně. Teď ho začali mít, ale jinak od zimy prostě vůbec, takže vám ukážu, který. No. Jako takhle, není to samozřejmě žádná dietka, ale jako zmrzlina, tý prostě jako neodoláme. Závislost. Bohužel. Prosím vás, a je to tahle ta zmrzlina od Pegas. Je to tahle ta Dark Sherry s mléčnou čokoládou. A jsou v tom úplně kousky třešní a ta prostě je úplně výborná. A já vím, že tenkrát jsem ji nějak ukazoval, tak jste psali někdo, že vám jako nechutná, ale nám prostě chutná, je úplně bombastická a hlavně za super cenu, prostě smetanová zmrzlina. Takže tak. Jo, a vrhám se teda na tu kosmetiku, kterou tady mám, abych na ní nezapomněl. Tady to je taková čerstvá novinka. To kupoval Jarda a to je tady to bio máslo, bronz pro rychlé zhnědnutí. Je opravdu přírodní, co jsem koukal na to složení. A ono jako není úplně nejlevnější, ono stojí asi 270 korun. A vypadá teda takhle, je takový hodně jako oranžový, ale krásně jako krémový a řekl bych, že skoro takový jako bez vůně, že to nemá nějakou úplně extra vůni a samozřejmě, že díky tomu karotenu, který to obsahuje, tak to podporuje právě to zhnědnutí. A jsem rád i, že tady mají uvedeno, že to je bez UV, protože vím, že spoustu lidí si právě myslí, že tady ty přípravky vás ochrání i před UVčkem, tak tomu tak není, prostě to musíte mít opalovací opravdu krém. Jinak ty másla nebo oleje sami o sobě mají velmi nízký faktor přirozený, tam se můžeme bavit třeba o čísle tak 3, maximálně 6 UVčko, ale vyšší jako určitě ne, takže určitě to nepoužívejte jako náhražku opalovacích krémů, vždycky i opalovací krém. Každopádně tady to samozřejmě to jenom jakoby podporuje to zhnědnutí a takovej ten bronz. Co, Enzi, taky tě to zajímá? No, jde to odšuchat. No. Enzo, to není k jídlu. Ne, to není k jídlu. To ví, viď? Tak a mám tu další ještě dvě značky, produkty. Já jsem si takhle dal ten foťák na stativ, protože prostě jednou rukou bych vám to nemohl úplně dobře ukázat. Mám tady, to mi přišlo takové překvapení, od Keori Young. Vy ode mě určitě moc dobře znáte ty krémy, ten denní a ten noční, ty jsou bombastický, ty fakt doporučuju, pokud teda chcete investovat do nějaký kosmetiky, vyšší částku, protože ty krémy samozřejmě nejsou úplně nejlevnější, tak ale myslím si, že když si pořídíte denní nebo noční krém Keori Young, tak budete spokojený, protože jsou fakt jako boží. Krásná textura, mám pocit, že opravdu fakt jako fungují, že vypínají tu pleť a navíc nádherně taky voní. No a oni mi poslali takhle novinku, zase opět v tom krásném jejich balení. Takhle a ještě takhle v tom je jedna krabička. Takováhle. A to je jejich, prosím vás, nová péče o ruce, jsou to krémy na ruce, vždycky máte v tom balení takhle dva kusy po 50 ml, ten krém vypadá takhle, zase opět normálně s pumpičkou v airlessovém balení
A co se týká teda toho složení, tak tady píšou vysoký obsah bambuckého másla, to je pravda, to je totiž hnedka na prvním, na druhém místě. Potom tam najdete výtažek z mikrořasy chlorela a krystalické CBD, pak je tam extrakt z pivoňky a australského ovoce kakadu. No a nádherně taky voní a mělo by to předcházet i pigmentovým skvrnám na ruku, což je dobře. To se mi líbí, že se i tady na to jako zaměřujou, protože ty pigmentové skvrny na ruku se dělají velmi často. No a ten krém jinak je normálně takhle krásně krémovej, zase opět krásná textura a krásně se rozmazává a nezanechává ulepený pocit, takže, nebo povlak, takže ho můžete v pohodě aplikovat, i když třeba pracujete s papírem nebo tak. A krásně se střebá a zanechává tu pokožku hezky takovou vláčnou a navíc nádherně voní po té pivonice. Úplně, úplně nádherně teda. Takže to by byly takhle krémy od Keory Young. Já to beru trošku jako zrychleně, protože samozřejmě nechci, aby tenhle ten vlog měl 20 000 hodin. A potom tady mám úplnou novinku, nebo pro mě novinku, nevím, jak dlouho už to mají. A to je zase opět od Canoru. Je to teda jejich tahleta CBD mast s 11 bylinami, která je hodně multifunkční, je to úplně takhle narvaný, plný, má takovou krásnou barvu a já teda nerad do toho šahám jako prstem, já vždycky jako spíš si beru špachtličky a tenhle ten balzámek se teda používá spíš jako lokálně a obsahuje vysokou dávku CBD, mám pocit, že 500 mg na 100 gramů nebo tak nějak a samozřejmě další nádherný byliny a voní. Teď to neucítím, protože cítím tu pivoňku. Ale myslím si, že úplně nevoní, že voní jako tak nějak přirozeně. A je ten balzám vhodnej vlastně do takové té přírodní domácí lékárničky, fakt jako na všechno. A používá se lokálně, takže já si myslím, že mi vydrží 100 let. A na suchá místa ho můžete aplikovat. Jinak tady nic k tomu víc jakoby nepíšou přímo na tom obalu, ale na stránkách píšou úplně kompletní celý popis, ale můžete to používat na různý, já nevím, i štípnutí, na nějaký jakoby puchýřky třeba, samozřejmě i jako třeba na suchý rty, je to taky jako hodně multifunkční, na záděry, na rukou, protože to CBD samozřejmě mimo jiných hojivých ingrediencí, které v tom jsou, má skvělý pozitivní vlastnosti právě. A fakt jako tohleto určitě na to se mrkněte a pokud scháníte něco fakt jako univerzálního, tak tady to myslím si, že bude ta správná volba. No a to je z té kosmetiky všechno. Já si podívám, jestli tady ještě něco nemám. Nemám z kosmetiky, to je zvláštní. No, ale myslím si, že to úplně bohatě stačí. Tak jo, tak to je teda z kosmetiky všechno. Podívejte se na to. Jarda zkouší low carb vlastně a makronky a je to tady ten silikonový ptácek z Jumu pomocí tady tou plničkou, která je taky právě z Jumu a vypadá to, že to funguje. Uvidíme, jak se to bude, jak to dopadne, když to vyleze z trouby, protože ano. Z toho teda mám trošku strach. No, takže takhle, tak uvidíme. Tak jsem tady s updatem a tohleto už teda je vytažený z trouby, už jsou udělaný a vypadají takhle, to je roztomilý. No, takže teďkon jde Jarda vyšlehat, vymyslet náplň a pak vám ještě ukážu finální výsledek. Tak se vám hlásím s updatem a makronky teda vypadají takhle, tohle je teda taková jako zkušební, ale myslím si, že se povedli, že je to taková low carb verze, samozřejmě to není úplně jak originál makronka, protože tam je prostě, jsou tam jiné suroviny a ono se to potom i chová jinak, ale myslím si, že úplně jako low carb verze jako super, takže když tak můžete mrknout k Jardovi na profil samozřejmě, jako vždycky, tam najdete celý recept. No a ještě tady mám jednu novinku a to zase od značky Coco Butter, a jak vlastně vyrábí ty české svíčky. A mám tady takhle krásnou vůni Toscany,
která voní úplně nádherně. Taková opravdu neobvyklá vůně, je to taková letní vůně, kde cítíte citrusy, je tam vlastně sicilský citron, ale jsou tam i rajčatové listy a oregano a fakt jako nádherná vůně. Už jsem jí pálil právě, hoří krásně jako všechny svíčky od Coco Butter, takže teďkon, až ji budu zapalovat, tak musím ustřihnout ten knon, protože se tam udělala ta bambulka. No a dostal jsem ještě takhle jednu, kterou mám teda ještě zabalenou, tu jsem nerozbaloval, protože jsem si říkal, že to je škoda. A to je Bad Boy, ta je teda velmi vyhypovaná, velmi vyhlášená, prý voní absolutně nádherně. Musím říct, že je to tak dokonale uvázaný, že ta vůně skrz to vůbec nepronikne, což je dobře, protože aspoň to nevyprchá z té svíčky. A určitě, až ji budu rozdělávat a zapalovat, tak to vám dám na 100% teda vědět. No a teď právě začala dělat tady ty malý i velikosti těch svíček, které jsou samozřejmě cenově daleko dostupnější. A takže podle mě to není vůbec jako drahý ty svíčky na to, jak jsou fakt extrémně kvalitní. Jsou z řepkovo-kokosového oleje, který, nebo vosku, no olej, vosk, to je jedno, to je to samý, který hoří naprosto dokonale, krásně jakoby celý a ty, vlastně ten parfém v tom je opravdu jako silný, takže to krásně provoní prostor a já jsem spokojený, ta kvalita je opravdu jako na špičkový úrovni. Takže tak, to by byly takhle ještě svíčičky. No a já už se pro dnešek tady s váma rozloučím a přihlásím se vám teda znovu zítra v neděli, kde si ukážeme další takový holíček. Ještě tu mám pár věciček z Jumu, které jsou teda nekosmetický, ale myslím si, že stojí za to, že se vám třeba budou líbit a ještě uvidím, co vám zítra natočím. Tak jo, přihlásím se vám v dalším střihu. Tak tu máme neděli pěkně a jsem zapomněl, co jsem vám chtěl teď říct. Jo, to, že já vám jdu ukázat, jak jsem vám už včera sliboval, teda nějaký ty produkty, které mám z toho Jumu, moc toho úplně není, ale mám z toho radost a zase jsem z toho takovej jako nadšenej, takže jdeme na to. Tak jako první, tady mám opět, jak jinak, než u mě zvykem, tak tady světlo, takovýhle barevný. A prosím vás, jsou tu takovýhle plástve. Ten set, tady ten, a obsahuje jich právě 5 a jsou dotykový, takže krásně prostě si tam můžete zvolit, jakou barvu chcete. Já vám to potom se ještě budu snažit ukázat. No a oni se spojují, právě máte k tomu i takovýhle jakoby cvočky a takhle dáte vždycky jako k sobě a takhle vlastně je jako spojíte k sobě a můžete si to různě kombinovat, můžete to i si přiobjednat potom a udělat si z toho třeba nějaký obrazec. Fakt jako se mi to moc líbí. A ještě teda v balení je k tomu takhle ovladač. Ten nevím úplně, jako jestli budu využívat, jestli ho budu jako potřebovat. Myslím si, že to je úplně zbytečný. No a já to teď jdu tady trochu takhle pospojovat a ukážu vám teda, jak to svítí, jak to vypadá. Tak, já jsem to tady takhle pospojoval do takovéhleho tvaru a teď ještě teda to zapojím do elektriky a mrkneme na to, jak krásně to svítí a funguje. Tak, já to mám zapojený a podívejte se. Jo, takhle vlastně to svítí. Takhle můžete si nastavit jenom prostě, že to svítí bílou barvou anebo prostě dotykem si takhle měnit ty barvy. Jo, na různý prostě třeba takhle modrá, pak je tady ještě takhle takováhle fialková, žlutá, pak je tady, myslím si, že ještě je tady takováhle modrá a zase bílá a pak vlastně ještě to jde, jo, že to samo se to takhle přepíná, anebo takhle vlastně jakoby postupně
Jo, takže to je taky moc hezké. Jo, že můžete mít takhle ještě postupný prostě různý měnit ty barvy. Je to fakt takový jako efektní, moc hezký. A jo, takhle když přejedete jenom dla. Fakt jako mně se to líbí. Je to i trošku jako taková hračka, bych řekl. Tak. No. Takže takhle to krásně vypadá. Takže já to zasnu. Ne, nezhasnu. To je jedno. No prostě takhle to vypadá a je to moc hezký. Takže doufám, že vás to taky nadchlo. Já si myslím, že to v interiéru může vypadat fakt jako dost efektivně. A že to prostě může hnedka úplně ten interiér celý velmi změnit. No a druhou peckou, ze který jsem teda také absolutně nadšenej, a je opět světlo, jak můžete vidět, a je to takovýhle malý světlo, který je i na baterii dokonce, což je super, má to i takovejhle stativ a já vám samozřejmě ukážu, jak to teda vypadá vevnitř a fakt se mi to teda moc líbí. Tak, vevnitř to vypadá takhle, tady normálně klasický kabel, potom na nabíjení a to samotné světlo je jenom takhle veliký, jo, a má takový display a ohromnou výhodou je, že tady ta část je magnetická, takže vy vlastně, když si chcete třeba něco nasvítit, nebo tak, tak to prostě jenom takhle, tady to není asi ten hliník, to není kovový, takže takový fail teď tak trošku, ale já vám to ukážu tady na tom, tady třeba takhle na té tyči, jo. Že to prostě jenom takhle dáte a můžete takhle svítit, nebo tady nahoru, když jsme chtěli světlo, tak to můžeme dát a ono to krásně jako drží, jo. Takže je to takový jako hodně multifunkční, moc se mi to teda líbí. A má to taky spoustu různých funkcí, že vlastně... To svítí. Ano, svítí to, zhasne to, já vám ještě ukážu teda ten stativ, který, jako musím se přiznat, že jsem ho vlastně ani ještě nepoužil. Já už jsem to použil, to světlo, jo, ale já vždycky ho prostě takhle jenom třeba položím, jo, ale ten stativ je taky jako super, který se tam prostě jenom takhle zašroubuje a ono mi to tady na tom drží trošku, kdyby to bylo magnetický, no nic. Jo, a má to prostě jenom takhle ty tři nožky, no, ještě utáhnu trošku, tak, jo, a máte takhle prostě krásný minimalistický stativek, dá se to prostě držet v ruce, takhle, když potřebujete něco nasvítit, na cesty úplně skvělý, jako, myslím si, že pro ty, co fotí, tak je to absolutně bomba, jo, a já to ještě zapnu a ještě vám to ukážu, jak to teda vypadá. Nevím, jestli to bude úplně dobře vidět, protože prostě, jak se odráží to světlo, tak tady je takhle takovýhle displejček, tak ty to můžete vidět. Jo, takže tady si nastavujete prostě nějaký jako, kolik chcete, aby to mělo stupňů Kelvina. Tady je svítivo 79% a tady jsou různý ještě módy, které tam lze nastavovat. Já teď tam mám nastavený úplně prostě teplý světlo. To samozřejmě tady šipkama můžu jako různě měnit. Já se podívám jenom, jo. Jo, že úplně do bílého a potom se tady ještě dá přepínat mezi různými jako módy a tady třeba zelený, krásný světlo, jo, tady zase to žlutý, tady normálně jako denní, jo, a ještě se tam dají vlastně různý ty mody, já to ještě nemám úplně prozkoumaný, akorát jsem tam viděl, že tam je různě taky, že se tam dá vlastně nastavovat jako nějaký jako firework, jako ohňostroj a tak, jo, tady vidí, tady je svíčka vlastně a myslím si, že šipka, aby se to mělo teď přepínat, nebo je, ne? Ne, takhle na tu svíčku. Tady televize,
tady je třeba ten ohňostroj, jako, jo, že to má různý jako prostě barvy, jsou tam i nějaký jako Morzeovka, stroboskop a všechno možný, všechny různý možný nastavení. Fakt to jako vypadá dobře. Moc se mi to teda líbí a velmi se mi taky líbí to, že je to vlastně na baterii, takže to můžete nosit, že to je přenosný takhle sebou a nemusíte řešit prostě nějakou zásuvku. No, takže to bylo asi 5minutový povídání takhle o tom světle. A to je vlastně, ne, není všechno, ještě tam mám nějaký malý drobnosti z Joomu. Potom tady mám jenom takhle kamínky a takhle jakoby ametyst fialový a potom menší takhle jako růžový krásně, takže třeba nevím, do svíček, se to hodí do dekorací různých, můžete to dávat třeba do květináče jako takovou dekoraci, to zase jako záleží na vás a oni totiž, já jsem nikde tady nemohl najít vůbec nějaký takovýhle jako malý ty kamínky, jo, všude prostě jsou veliký a já jsem chtěl úplně takhle drobonký, no a na Joomu to na mě vyskočilo, takže hned jsem objednal a už je teda mám doma, mám z nich teda radůsku a potom ještě jsem tam objednal tohle, to mě zaujalo, protože tohle je prosím vás nástavec na vodovodní kohoutek, akorát nám tam samozřejmě nepasuje a má to takhle jako kloub. Jo, že vy to vlastně tady namontujete a tady vlastně to má kloub a můžete si různě štelovat ten proud, jak má vlastně jít. Ještě to má kloub jako dole tady, takže to je jako zajímavý. Mně se to jako líbilo, můžete to mít třeba jako nahoru, že vám ta voda teče takhle jako. A je to kovový, i když tady ty vlastně ten prostředek, ten kloub, tak ten se mi zdá, že ten je plastový, že ten kovový není, ale tady ty části jsou vlastně jako kovový. Tady to samozřejmě plastový, tak to je jasný. No ale vypadá to kvalitně, jsou k tomu i takhle právě ty těsnící kroužky, všechno a stálo to asi, já nevím, 70 korun, myslím, tak nějak, takže taky může to tam prostě najdete, no najdete tam na Joomu snad skoro všechno. Já vás zdravím z Prochajdy. Nevím, jestli něco uslyšíte, protože docela dost fouká vítr. My jsme vyrazili teďkon Libeňský most za mnou a vyrazili jsme tady na Palmovku, kde vždycky, když jsme jeli třeba tramvají nebo tak, tak jsme viděli velmi zajímavý jako park nebo něco a my jsme říkali, že se tam musíme jít někdy podívat. Tak já tady se snažím zakrývat mikrofon, ale nebudu už víc kecat a ukážu vám nějaký záběry, až tam teda budem. We'll be right back.
my už jsme dorazili domů, udělali jsme si takovou pěknou procházku, trošku delší. Byli jsme vlastně na té Palmovce, ten park první se jmenoval nějak park pod vodojemem nebo plynojem. Něco takového. Pak jsme šli vlastně, okoukli jsme Libeňský zámek, tam jsme tak nikdy jako nebyli, a od něho vlastně to Majerovy sady a sešli jsme dolů a tam jste mohli vidět vlastně dok, což je takový jako komplex bytů, krásný, musím říct teda, i Jarda to může určitě potvrdit, že to tam mají nádherný jako přístup i k té vodě, takový klidný, nejsou to žádný věžáky veliký, fakt jako moc pěkný. Tam by se nám jako tuze líbilo teda bydlet. A to je vše, no. A pak jsme to vzali zpátky přes Libeňský most, stavili jsme se ještě v Bile, koupili jsme si nealko pivíčko na večer, protože je dneska úplně mega vedro. A tak, a to je všechno. No a teď už tady takhle odpočíváme. A tím to bych se vlastně s váma i rozloučil tady v tom vlogu. Já doufám, že se vám opět tedy líbil. Napište mi něco hezkého do komentáře. A budu taky rád, když videu dáte určitě like. A pokud jste narazili na můj kanál nově, tak samozřejmě budu rád, když mi zanecháte odběr. Nezapomeňte taky kliknout na zvoneček, ať vám neunikne žádný nový video. Taky mě sledujte na Instagramu, kde se všechny novinky dozvíte dřív než tady na YouTube. No a to je úplně všechno, mějte se krásně a já se na vás opět těším příští neděli v 9 hodin, jako vždycky. Tak jo, čau.